Dobré poledne vám přeju. Já jak poslouchám ty přednášky, tak si říkám, že vlastně mnohé z toho bylo a je řečeno, takže možná to jenom tak do nějakého tvaru se pokusím, protože to, na čem já si v posledních letech hodně držím pozornost, je právě integrace psychedelické zkušenosti. Je to možná tím, že v terapeutické praxi se na to zaměřuju, jsem v síti terapeutů Diabasis a současně České psychedelické společnosti, takže se objevují lidi, kteří potřebují dopracovat to, co se jim otevřelo, ať je to v rámci nějaké zkušenosti, která byla v rekreačním kontextu nebo i v ceremoniálním kontextu, protože ne všechny práce jsou udělány tak, aby byl dostatek času se opravdu dobře, to, jak to mluvili moji předřečníci, dobře to douzavřít. Teďka zjištím, čím se posouvá. Tímhle. Takže když bych se díval na to, co to vlastně je terapeutická nebo psychedelická integrace po buď psychedelickém nebo psychedelickém zážitku, tak je důležité opravdu rozlišit, že to není práce s psychedeliky v ten moment, ale je to vlastně ta práce po, a nemyslím teďka ani tu integraci bezprostředně po typu, když se uzavře ceremonie, když se uzavře nějaká terapeutická práce, ale v řádech týdnů a měsíců, protože se opravdu objevuje spoustu lidí, kteří potřebují se k tomu tématu vrátit a často to právě nebývá bezprostředně po, se ozývají lidi, kteří řekli, že před dvěma rokama, před třema něco zažili, že to v nich pořád nějak je a že se myslí, že se to nějak spraví a vlastně ono ne. Takže to, o co se vlastně snažíme v rámci nějakého integračního procesu, je to základní vlastně vytvořit nějaký bezpečný prostor, v rámci kterého se můžeme dotknout smyslu toho, o čem to celé pro nás bylo, protože jsme tvorové, aspoň tak, jak já tomu rozumím, který často k tomu, abychom mohli dobře dokončit věci, si to potřebujeme zasadit do nějakého dobrého kontextu. Což se někdy děje obtížně, protože porozumět obsahům a procesům, které se nám objevily v mimořádném stavu vědomí, nebývá úplně lehké. Často nám to boří náš světonázor, to, jak věci fungují a vlastně možná nějaké rozšíření toho pohledu, co je svět, co jsem já, jaké je moje místo v něm, je vlastně velmi důležitý. Taky se tady mluvilo o tom, že je potřeba opravdu dokončovat ty témata, protože v gestalt terapii se používá ten pojem unfinished business, jakože když něco není dokončeno, tak vlastně nás to pořád nutí se k tomu vracet znova a znova. A i když to nemusí být na vědomé rovině, tak jsme vlastně jako neuspokojení. Jako bychom se chtěli napít, šáhli si pro tu vodu, ale vlastně se v posledku nenapili. Tak tam prostě něco bude pořád nás vést k tomu, abychom to dobře dokončili. Takže to, že se máme možnost dotknout věcí a říci, kde je ten dobrý tvar, aby jsme se cítili zase opět celistvě, aby to, co v nás otevřelo, mimořádný stav vědomí, abychom se mohli říct, OK, tohle je taky naše. Takže vlastně velká část terapeutické práce je o přivlastňování si všeho, co se v nás objevilo. A teď myslím, jak na úrovni obsahu toho, co se objevilo, tak i toho procesu, co se, jaké to vlastně je, co to vlastně znamená, když zažiju, že jsem voda a že se není o co opřít, co to se mnou dělá a co to dělá s mým bytím ve světě. To, co je vlastně extrémně důležitý a zároveň velmi těžký, jak vlastně potenciálně přínosnou zkušenost opravdu udržet a přenést do pozitivního kontextu našich životů, typu zažívám velkou lásku, zažívám spojení s vesmírem a pak přijdu domů a tam prostě jsou děcka, který neposlouchají, manželka něco, jo, v práci něco a upřímně osobně jsem vždycky velmi zklamaný sám ze sebe, jak rychle, bezprostředně po zážitku se vrací staré vzorce. A přijde mi právě důležitý, abychom se nepřeskakovali, abychom nepřeskakovali naše nespracovaná témata na osobní rovině, protože to prostě nejde, stejně nás vlastně vrátí zpátky. Takže to, že jsme si vědomí toho, co se v nás dělo v průběhu psychedelické zkušenosti, je jeden důležitý moment, ale možná ještě důležitější je být si vědomí toho, co se v nás dělo před psychedelickým zážitkem, jinými slovy, abychom, jak včera říkal Tomáš, prostě někdy si sednout a jako dívat se na sebe a podporovat uvědomění je možná ještě důležitější, protože do toho se zase pak vracíme.
Součástí psychedelické integrace, ale vlastně to není jenom integrace psychedelické zkušenosti, ale integrace jakéhokoliv mimořádného stavu vědomí, je opravdu rozšířit a posílit svoji odolnost, jako opravdu schopnost zacházet s mimořádnými stavy vědomí. Možná to znáte, že když jste byli poprvé, po druhý, po třetí na nějakým takovýmhle procesu, tak jste byli zahlceni, nevěděli jste kudy, a pak se postupně naučíte, že se dá opřít o dech, že se dá opřít o zem, že se dá důvěřovat tomu procesu, že se dá uvolňovat různé vrsty strachu, které se v nás objevují. Takže vlastně se nám opravdu rozšiřuje nějaká kapacita, nějaká jako schopnost s tím zacházet. Když jsem se díval na základní principy, protože když se třeba lidi ptají, o čem je ta psychedelická integrace, tak já říkám, no vlastně nic výrazně jiného než běžná terapie, protože to, co je velmi důležitý, je opravdu kontext, a kontext, který je pozitivní, protože to, co se často děje, že máme nějaký strach, že tím, že jsme něco zažili a cítili jsme se třeba vyloučení, cítili jsme se nějak vlastně úplně mimo, takže všechno to, co se děje, má nějaký rámec, a že to vlastně všechno může vést k nějakému dobrému cíli nebo opravdu jako navyšování kvality našeho života. Byla tady řeč o containmentu, protože já používám ten anglický pojem containment, protože kontejner, to je hrozně, si vždycky představím kontejner a to asociaci se pak nemůžu zbavit, že snažím opravdu jako to schopnost držet. Někdy se používá opravdu metafora hrnce polívky, co se vlastně v nás děje, když jsme v nějakém procesu. To je jako když vaříme polívku, a když tu polívku vaříme normálně, máme tam normální množství vody, je to na nějakém normálním plamenu, tak ta polívka se prostě nějak vaří. Ale pak se může stát něco, a to může být buď nějaká spontánní zkušenost, která pak vede třeba do psychospirituální krize, nebo opravdu nějaká psychedelická sese, festival, rekreační užití, ceremonie, cokoliv. Tak je to, jako by jsme prostě přidali plynu, takže tam začne valit mnohem větší oheň, a dáme do toho další ingredience, třeba mlíko, takže to začne celý takhle bublat. Jo. A teď nám to začne celý překypovat a pálit se, a je to prostě, je toho prostě hodně. A to, co je vlastně extrémně důležitý, je jednak se učit třeba, jak stlumit ten plamen, ale druhá rovina toho je, jak vlastně rozšířit opravdu naši schopnost být se vším, co se objevuje. A jako připomínat si, že to je vlastně to, co je potřeba, že všechno to nějakým způsobem pozitivní, že to vlastně všechno vede k nějakému dobrému, jako k tomu cíli být dobrým člověkem, ale že je to vlastně opravdu, že to není o tom, že musím snížit intenzitu, ale že můžu prostě rozšířit hrnec. Že si můžu prostě pořídit jiný hrnec a tím pádem jsem schopen obejmout víc, než jsem byl schopen před nějakou dobou. Dalším vlastně velmi důležitým aspektem, ono to vlastně pořád to samý, jedna ta samá věc, kterou nazýváme různými slovy, a může vás oslovit nějaká z nich, která vám pak může pomoct buď v průběhu nějaké práce, nebo právě v rámci integračního procesu, protože to, o co se snažíme, je kultivovat pozici posvátného svědka. Někdy se mluví o pilotovi, někdy se mluví o pozorovateli, ale to vlastně nějaký náš aspekt vědomí, který vidí. Znamená, v tenhle moment vidíte mě, posloucháte něco, ale současně jste si vědomí toho, že jste si vědomí. A tohleto místo je vlastně velmi důležitý, protože ať se vám děje cokoliv a kdykoliv, tak si můžete uvědomit, že se vám to děje. A tím, že si uvědomíte, že se vám to děje, tak tam vzniká malinkatý prostor, který vám pomáhá právě to rozšířit schopnost a kapacitu být s tím, co se děje. A pomáhá to vlastně převzetí odpovědnosti. Tady se mi ta angličtina líbí, to responsibility, jako opravdu schopnost odpovědi, že to není něco se mi děje, jak tady byla řeč o tom, že máme třeba paranoidní myšlenky, oni mi něco dělají, vy jste mi něco řekli a udělali a já se takhle pak blbě cítím, ale že to opravdu vede k tomu, abychom byli kompetentní, abychom si řekli, ano, toto je moje, a abychom z pozice nějaké oběti toho chudáka, který neví, co se mu děje, se zaměřil na to, že jsem to já. Že jsem to já a že to je všechno OK a že s tím můžu nějakým způsobem pracovat.
Co velmi pomáhá, je nezůstávat pouze u slov, ale opravdu zaměřit se na tělo, zaměřit se na všechny další smysly. A velmi pomáhá to, co tady mám za jako Maitri přístup, že já jsem facilitátor Maitri dýchání, které je podobné jako holotropní dýchání, obohacené o nějaké ceremoniální prvky. Ale je to vlastně principiálně přístup k člověku, který je o laskavosti. Včera o tom byla hezká přednáška, že je opravdu dobrý mít se sebou soucit. To neznamená nebýt disciplinovaný a nebýt ochotný konfrontovat se s některýma stínovými aspektama sebe sama, ale že je prostě dobrý být se sebou soucit, abychom se z toho, abychom to prostě všechno zvládli. Co velmi rád používám a lidem to hodně pomáhá, je to, o čem já mluvím, jako o zjednodušený modelu člověka, když si představíme, že ten modrý kruh je nějaká symbolická celistvost naše. To plus uprostřed vlastně odkazuje k nějakému tajemství, k něčemu, co je v nás, je to nějaký náš střed. Je takový zajímavý experiment, prosím vás, kam si ukážete, když řeknete já? Zkuste si fakt ukázat. Já to dělám dlouhá léta, jestli si někdo ukáže někam jinam, než na srdce. Někdy ukážu lidi na hlavu, ale to minoritně. Přitom proto není vlastně racionální důvod. Těžiště těla je v břiše, hlavu, mozek máme tady, ale ukážeme si sem. Jo, tak to plus je vlastně nějaký pomyslný náš střed, možná toho, co nás opravdu i přesahuje. A ta červená čmáranice, to je to, čemu já říkám negativní vrstva, a to je vlastně to, co se nám děje, to, co v nás všechno je, jsou to nespracované zkušenosti, neuzdravené traumata, negativní sebeobrazy o sobě, prostě všechno stud, strach, všechny vina, všechny negativní věci, které si můžete představit a které jsou v těle zejména. A když se zaměříme na sebe a jdeme do nějakého procesu, to znamená, to je ta šípka směrem dovnitř, tak se vlastně velmi často děje, že právě protože si nemůžeme utéct a že sice někdy se nám může stát, že na chvilku zažijeme to plus bez toho mínusu, ale buď se nám to mínus zase vrátí zpátky zadními dveřmi po nějaké zkušenosti, anebo i v průběhu té práce. A mně se osvědčilo, že je velmi dobrý mít tenhle model před očima, protože vlastně nás právě vede k tomu, o čem jsem mluvil před chvílí, že to je všechno vlastně pozitivní. A že můžeme mít často zkušenost, že v tom negativním se ztrácíme, že se tam hodně dlouho. Tady je to tak jako zjednodušeně namalované, ale v té negativní vrstvě se můžeme ztratit na měsíce a na roky. Ale to, že je to nějaký proces, kterýmu se můžeme otevřít a že když jdeme směrem dovnitř, takže na nás čeká něco, co je uvnitř, si myslím, že je velmi nápomocný a lidé vlastně říkají, že jim to vlastně hodně pomohlo. Že to má nějaký směr. Když se dívám na nějaký opravdu fáze toho, kudy vede cesta, tak ten nejpodstatnější moment je ten první. A to je to, že lidi opravdu mají potřebu přijetí a potřebu toho, že nejsou mimo, že se nezbláznili, že všechno, co se jim děje, je zcela v pořádku. A někdy to vlastně u toho končí. Já mám spoustu lidí, kteří přijdou na jednu, dvě sezení a je to prostě o tom, hele, potřeboval jsem vám to říct a potřeboval jsem slyšet, že to je normální. Jako nedávno jeden kluk říkal, hele, že když se vracel po nějakém LSD zážitku, tak tam byly tři verze sebe sama, ale všech ostatních taky. A on nevěděl, do které z těch verzí se má vrátit. A když slyšel, že to je, není ojedinělá zkušenost, že to zažívají i jiní lidi, tak se vlastně velmi uklidnil a řešil to teda tak, jak to řeší většina lidí, že prostě šel spát a ono se to pak nějak stalo, že se vrátil a tak jsme si ověřili, že je dobře ve svém těle a že není v jiném těle, než si myslel, že by byl. A může to stačit. Někdy je potřeba udělat další krok a to je opravdu zpracovávat tu zkušenost, jak o tom mluvila Svatka, že se může dočasně zasílit symptom, jak v průběhu toho sezení, tak někdy je dobrý na ní opravdu speciálně zaměřit pozornost. A tady já mám zkušenost, že se vyplatí se zaměřit na tělo a na emoce. Ten obrázek vpravo, to je ze Stanleyho Kelemana z Anatomie emocí z knížky, který vlastně opravdu hezky ukazuje to, že ta naše instinktivita a pudovost je prostě obrovsky zásadní a že pokud bychom všechno chtěli řešit jenom hlavou a jenom jako nějakým racionálním uchopením, tak vlastně v těchto těch oblastech nám prostě bude něco chybět. Takže moje zkušenost, že je velmi dobrý se právě zaměřit na to, co to dělalo s naším tělem. Že když si vzpomeneme a vytáhneme do popředí nějakou negativní zkušenost, tak většinou cítíme nějaké stažení na nějaké úrovni a pracovat s tím specificky
nebiblickým způsobem, to teďka není úplně čas o tom mluvit, ale vlastně opravdu neuhýbat tomu, co se děje v našem těle a podpořit se na úrovni těla za pomoci dechu, za pomoci uzemnění a tak dále, může být velmi nápomocné. Bývá dobrý si s klientem ujasnit, že integrační proces není terapeutický proces, který má zase nějakou jinou dynamiku, nějaký jiný závazek a že můžeme a nemusíme jako pokračovat, protože většinou opravdu psychedelický zážitek otevře témata, který jsou vlastně potřeba řešit, ale já tam nejsem od toho, abych toho člověka přesvědčoval, že je má řešit. Takže je to o tom, aby ten člověk měl možnost v tom pokračovat, pokud by sám chtěl. To, o čem se trošku mluvilo, že je, na čem se taky zaměřujeme, na to, co lidi odsouhlasí většinou, ale ne vždycky dělají. Já mám sám tu zkušenost, že když mám nějakou psychické sezení, tak je náročný si naplánovat další 2 dny volna, ještě navíc. Jo? Takže si to vlastně píšu trošku pro sebe, že je opravdu důležitý si dát ten čas, je to vlastně projev té laskavosti, že je důležitý čas na to, abychom si dovolili se podívat na to, jak jsme se změnili, že je dobrý si to vypíchnout, je to dobrý si napsat, protože když si něco napíšeme, tak se nám z té změti různých prožitků pomůže to nějakým způsobem zakotvit a zaintegrovat. Velmi pomáhá opravdu pohyb v přírodě, známá věc, všichni to říkají, ale prostě jít do té přírody a chvilku být s větrem, se sluncem, s mraky, se stromy je velmi nápomocný k tomu dobrému kontextu. Co velmi pomáhá opravdu vracet se do našich fungujících vztahů, případně pracovat na tom, aby naše vztahy byly fungující, protože jsme vztahoví tvorové a pokud nám nebudou fungovat vztahy, tak můžeme mít x zážitků, mystické zkušenosti, ale pak se vracíme do míst, kde jsme sami. Tak velmi se zaměřujeme v rámci integračního procesu na to, abychom byli dobře u sebe a dobře u sebe ve vztazích s druhými. Důležitý aspekt tak je, že je dobrý se zaměřit na to, že ne všechny aspekty psychedelické zkušenosti nám budou přístupné, že se k ní možná vrátíme v rámci jiného zážitku nebo ne, ale že to je prostě OK, že se to prostě ztrácí, že nemusíme mít všechno pod kontrolu a všechno prostě držet a je to zase nějaká důvěra v proces, že k nám přichází přesně to, co potřebujeme v ten moment a že to nemusíme jako hrnout někam dál. To pravidlo 6 měsíců, nedělat žádné zásadní životní rozhodnutí rychle po zážitku, je takový, je dobrý ho mít na mysli typu, nebudem se netka rozvádět, na druhou stranu typu, už přestanu kouřit, jak se některým lidem stalo třeba, tak to asi není o tom, že mám čekat 6 měsíců, pokud cítím tu chuť. Takže vlastně předposlední slide, že je opravdu důležitý postupně budovat kapacitu nejenom pro rozšířené stavy vědomí, ale vlastně opravdu o tom, abychom byli, mně se opravdu včera moc líbilo to, abychom byli dobří lidé, abychom čelili životní výzvám rovně, čestně, pravdivě, s otevřeným srdcem a s nohama na zemi a k tomu opravdu může vést spoustu metod, ani to není o metodách, je to vlastně o životním přístupu, jestli nám tomu pomůže meditace, jestli nám tomu pomůže yoga či kung pohyb, nebo nám k tomu pomůže nějaká terapeutická metoda typu Maitri či holotropní dýchání, je vlastně trochu jedno. Na tom dýchání je dobrý moment, že se můžete podívat na určitý konkrétní místo, které vám dělalo potíž a zkusit ho oslovit jinak. A zkusit ho oslovit v jiným bezpečným prostoru, jako to mluvila Svatka, tak se připojuju, že to je velmi dobrá zkušenost. Protože když tu jdeme, a to je poslední slide, tak kromě toho, že jdeme skrz tu, se tomu říká via negativa, skrz to negativní, skrz to nepříjemný, skrz to, co v nás stejně je, tak tím to vlastně můžeme nějakým způsobem léčit. A pak, když se dotkneme něčeho, co je v nás vevnitř, tak to není, že tam máme sedět, zůstat někde na vrcholku v Peak Experience a jsem v pohodě a už nic dalšího nepotřebuji, ale že naopak mám zase z toho pozitivního místa výjít ven směrem k druhým. A zase se mi to líbí na tom obrázku, že i když jdu z toho plusu ven, tak se stejně můžu dotknout svých strachů. Budu přijatej, budu dostatečně, protože všechny ty dětské strachy, které v nás jsou navrstvené a prostě moje zkušenost, a tím bych rád uzavřel tu přednášku, že je prostě dobrý být pokorný a poctivý sám k sobě, že to je opravdu o vrstvy
a že pokud chceme opravdu udělat nějakou dlouhodobou udržitelnou změnu našeho vědomí, tak je dobrý se prostě nepřeskakovat a vidět, že v sobě máme mínus, kterým je dobrý se zabývat, ale že máme v sobě i plus, který nám vlastně pomáhá, ke kterému směřujeme a který nás pak naopak vyživuje zevnitř a běží to všechno současně. Děkuji za pozornost a děkujeme. Michal Petr.